Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Středeční vystoupení na nádvoří jezuitské koleje v Klatovech se přehoupla do prázdninové části. Představila se zde pošumavská dudácká muzika a folklorní soubory Šumava a Šumavánek. Předfestivalový večer Mezinárodního folklorního festivalu byl současně prvním bodem na programu Klatovské pouti. Vše zahájila pošumavská dudácká muzika. Dobrý podvečer vám všem. Já jsem rád, že se tady takto můžeme potkat o jedné ze střed, protože tady máme vlastně v tomto prostoru vždy každou středu během léta nějaký zajímavý program. Nyní nás čeká vystoupení domácího folklorního souboru, a to folklorního souboru Šumava a posléze folklorního souboru Šumavánek. Hlásíme se z nádvoří jezuitské koleje, kde právě proběhl středeční předfestivalový večer ve spolupráci s Městskou knihovnou Klatovy a ve spolupráci s Městským kulturním střediskem Klatovy. Viděli jsme folklorní soubor Šumava, folklorní soubor Šumavánek a také pošumavskou dudáckou muziku, která nám zahrála své písně. Kulturní vystoupení se v těchto prostorách konají každou středu. Program na nádvoří jezuitské koleje pokračuje celé léto až do 30. srpna. Můžete přijít například na talk show s Lukášem Pavláskem, na koncert Vladimíra Javorského, s dětmi pak na akrobaty Stutocirk spojený s bubenickým workshopem a ohňovou show, a nebo na balkánský večer v podání hudby Slav Song Orchestra, tancem a jídlem. Připravuje se program také na náměstí. Tradičně k létu patří v Klatovech i koncerty a nejinak k tomu bude i o tom letošním v červenci Anaká. A v srpnu to bude skupina Vohnout. Rád bych poděkoval také všem těm, kteří se podílejí na organizaci těchto koncertů, zejména Městskému kulturnímu středisku v Klatovech a také při spolupráci na středách Městské knihovně v Klatovech. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.